Sobotní program byl nejobsáhlejší. Ráno se odhalovala pamětní deska legionáře Rudolfa Sergeje Řehonka v Březinově ulici. Dovolte, dámy a pánové, abych vás přivítal na slavnostním odhalení desky legionáře Rudolfa Sergeje Řehonka. My odhalujeme každý rok pamětní desku, ať buď rodákovi, anebo významnému občanu našeho města. Pan Řehounek rodák přímo není, ale strávil v Mimoni většinu svého života. To, že se setkáváme při odhalení pamětní desky legionáře, je velmi vzácná příležitost. A myslíme si, že je vhodné připomínat historii města a připomínat ty historické osobnosti, které u nás tady žili.